Když měl klobouk, šel po ulici nebo stál ve voze metra a nebylo vidět, že mu nakrátko ostříhané načervenalé vlasy silně prokvétají stříbrem, podle svěžesti vyholené hubené tváře, podle přímého držení vysoké štíhlé postavy v dlouhém nepromokavém plášti, by mu člověk nehádal víc než 40 let. Jen jeho světlé oči hleděly se strohým smutkem a hovořil a choval se jako člověk, který v životě prošel mnoha zkouškami. Nějakou dobu měl v Provánci spachtovaný statek, vyslechl tam spoustu štiplavých provencálských vtipů a v Paříži jimi občas rád s úsměškem kořenil svou vždy stručnou řeč. Mnozí věděli, že ho hned v Konstantinopoli opustila žena a že od té chvíle žije s trvalou ranou v srdci. Nikdy a nikomu se s tajemstvím této rány nesvěřoval, ale někdy na ní bezděčně narážel. Nepříjemně žertoval, když se hovor stočil na ženy. Není nic těžšího, než poznat dobrý meloun a dobrou ženu. Jednou pozdě na podzim, za sichravého pařížského večera, zašel na večeři do malé ruské jídelny v jedné z tmavých postranních uliček vedle ulice Passy. U jídelny bylo cosi jako lahůdkářství. Mimoděk zůstal stát před jeho širokým výkladem, za nímž bylo na parapetu vidět kuželovité růžové lahve jeřabinky a hranaté žluté lahve zubrovky, mísu s oschlými pečenými pirošky, mísu zašedlých karbanátků, krabičku chalvy a krabičku šprotů. Dál pak pult plný zákusků a za ním majitelku s nevlídnou ruskou tváří. V lahůdkářství svítilo světlo a toho k sobě přitahovalo stmavé uličky s chladnou a jakoby mastnou dlažbou. Vstoupil, pozdravil majitelku a prošel do ještě prázdné, slabě osvětlené místnosti přilehající k lahůdkářství, kde se bělaly stoly pokryté bavlněnými ubrusy. Neuchvátaně si tam pověsil šedý klobouk a dlouhý plášť na růžky stojacího věšáku. Sedl si ke stolku v nejzdálenějším koutě, roztržitě si přemnul ruce s rezavými chloupky a začal číst nekonečný seznam předkrmů a jídel, z části natištěný, z části dopsaný, napromaštěný papír, rozpitým fialovým inkoustem. Pojednou se u něho v koutě rozsvítilo světlo a spatřil hostejně, ale zdvořile přicházející ženu asi 30 letou, s černými vlasy na rovnou pěšinku a černýma očima, v bílé zástěře s krajkou a černých šatech. Bonsoir, monsieur, řekla příjemným hlasem. Připadala mu tak hezká, že ho to uvedlo do rozpaku a celý nesvůj odpověděl. Bonsoir, vy ale jste Ruska, ne? Ano, Ruska. Promiňte, už jsem si zvykla mluvit s hosty francouzsky. A to k vám chodí tolik Francouzů? Dost. A jeden jak druhý si všichni objednávají zubrovku, bliny a dokonce i boršč. Už jste si něco vybral? Ještě ne. Je tu všeho tolik. Poraďte mi radši něco sama. Začala vyjmenovávat nacvičeným tónem. Dnes je tam námořnická zelňačka, sekaný řízek po kozácku, můžete mít smaženou telecí kotletu, nebo jestli byste chtěl karský šašlik. Výborně. Přineste mi prosím zelňačku a sekaný řízek. Zvedla bloček, který měla zavěšený u pasu, a poznačila si objednávku špačkem tušky. Ruce měla velice bílé a ušlechtile formované, šaty obnošené, ale zřejmě z dobrého krejčovského závodu. Dáte si vodku? S chutí. Venku je strašně sichravo. A co si dáte k ní? Máme tam báječné dunajské slanečky, úplně čerstvý červený kaviár, korkunovské láčené okurky. Znova na ně pohlédl. Velice pěkná bílá zástěra s krajkou na černých šatech. Krásně pod ní vystupují prsy silné mladé ženy. Plné rty nejsou nalíčené, ale svěží. Na hlavě jednoduše stočený černý cop, ale kůže bílé ruky je pěstěná, nehty lesklé a maličko růžové. Je vidět manikúru. Co si dám k vodce, řekl s úsměvem. Když dovolíte, tak jen slanečka s horkými brambory. A jaké víno budete chtít? Červené, obyčejné. Jaké normálně podáváte k jídlu? Poznamenala si to do bločku a přenesla z vedlejšího stolu na jeho stůl karafu s vodou. Potřásl hlavou. Ne, merci. Ani vodu, ani víno s vodou nikdy nepiju.
Voda kazí víno, jako kára cestu a žena duši. Vy o nás máte pěkné mínění, odpověděla lhostejně a odešla pro vodku a pro slanečka. Podíval se za ní, na to, jak rovně se nesla, jak se jí při chůzi vlnily černé šaty. Ano, zdvořilost a lhostejnost, všechny návyky a pohyby skromné a důstojné zaměstnané ženy, má ale pěkné drahé střevíčky, odkud? Nejspíš o ně pečuje nějaký starší zámožný a mý. Dávno nebyl tak plný života jako ten večer, díky jí. A poslední myšlenka v něm vyvolala jisté podráždění. Ano, rok od roku, ze dne na den, čeká člověk v skrytu duše jen na to jediné, na šťastné, milostné setkání. Žije vlastně jenom nadějí na toto setkání a pořád marně. Příští den přišel znova a sedl si ke svému stolku. Zprvu byla zaneprázdněná, přijímala objednávku od dvou Francouzů, poznamenávala si ji do bločku a opakovala nahlas. Kaviár rouge, salat rys, de šašlik. Pak odešla, vrátila se a zamířila k němu s lehkým úsměvem jako k někomu, koho už zná. Dobrý večer, těší mě, že se vám u nás líbilo. Vesele se zvedl. Pěkně vítám. Moc se mi u vás líbilo. Smím vědět, jak vám mám říkat? Olga Alexandrovna. A já vám, když dovolíte? Nikolaj Platonič. Stiskli si ruce a ona zvedla bloček. Dnes je tam báječná kyselá polévka. Máme skvělého kuchaře. Vařil na jachtě u velkoknížete Alexandra Michajloviče. Výborně, tak si dám kyselou polévku. A vy už tu pracujete dlouho? 3. měsíc. A předtím jste byla kde? Předtím jsem byla prodavačkou v Prentam. To jste jistě přišla o místo při snižování počtu zaměstnanců. Ovšem, dobrovolně bych neodešla. S radostí si pomyslel, tak to tedy žádný amí nebude. A zeptal se, vy jste vdaná? Jsem. A co dělá váš muž? Pracuje v Jugoslávii, bývalý účastník Bílého hnutí. Vy asi také, že? Ano, bojoval jsem ve světové i v občanské válce. To je hned vidět. A nejspíš generál, že? Řekla s úsměvem. Bývalý. Teď píšu dějiny těch válek na objednávky různých cizích nakladatelství. A jak to, že vy jste sama? Tak. Jsem sama. Třetí den večer se zeptal, chodíte ráda do biografu? Odpověděla, když stavila na stůl misku s borščem. Někdy to je zajímavé. V kinu Etoal prý teď dávají nějaký výborný film. Nepůjdeme se na něj podívat? Míváte jistě volné dny, ne? Merci. Mám volno každé pondělí. Tak tedy půjdeme v pondělí. Co je dneska? Sobota, tak pozítří platí? Dobrá. Zítra asi nepřijedete. Ne, jedu za město ke známým. A proč se ptáte? Nevím. Je to zvláštní, ale už jsem si na vás nějak zvykla. Vděčně se na ní podíval a zčervenal. Já na vás také. Víte, na světě je tak málo šťastných setkání. A spěšně změnil téma hovoru. Tak tedy pozítří. Kde se sejdeme, kde bydlíte? U metra Motpiqué. Vidíte, jak se nám to hodí? Pojedete přímo až k Etoile. Počkám tam na vás u východu z metra přesně v 8:30. Žertovně se uklonil. C'est moi qui vous remercie. Uložte děti, řekl s úsměvem, aby se dověděl, zda nemá dítě a přijeďte. Tohle požehnání, chvála Bohu, nemám. Odpověděla a plavným krokem odnesla talíře.
Když šel domů, byl dojatý a zároveň se mračil. Už jsem si na vás zvykla. Ano, tohle je možná právě to dlouho očekávané šťastné setkání. Jenže je pozdě. Milý pámů vždycky dá kalhoty těm, co nemají zadek. V pondělí večer pršelo. Zamžené nebe nad Paříží se kalně zardívalo. Doufal, že s ní povečeří na Montparnasu, a proto neobědval. Zašel do kavárny Chaussée de la Muette, snědl obložený chlebíček se šunkou, vypil sklenici piva, zapálil si cigaretu a nasedl do taxíku. U vchodu do metra Étoile přikázal řidiči zastavit a vystoupil do deště na chodník. Tlustý šofér s nachovými tvářemi na něho důvěřivě čekal. Z metra vanul dusný vzduch, jak z lázně. Po schodištích stoupaly husté a černé zástupy lidí, kteří v chůzi otvírali deštníky. Kamelot vedle něho pronikavě vyvolával názvy večerníků hlubokým hlasem, připomínajícím kachní káchání. Náhle se v stoupajícím davu objevila ona. Radostněji vykročil vstříc. Olgo Alexandrovna. Byla oblečená elegantně podle módy a nenuceně, jinak než výdelně, k němu zvedla černě podmalované oči, s gestem dámy mu podala ruku, na které visel deštník. Druhou si nadzvedla okraj dlouhých večerních šatů a on se zaradoval ještě víc. Vzala si večerní šaty. To také počítá s tím, že po biografu ještě někam zajdeme. A odhrnul okraj rukavičky a políbil zápěstí bílé ruky. Chudáčku, čekal jste dlouho? Ne, právě jsem přijel. Pospěšte si, taxík čeká. A se vzrušením, jaké už dávno nepocítil, nastoupil za ní do skoro temného vozu, čpícího vlhkým suknem. V zatáčce se vůz pořádně zhoupl. Kandelábr na okamžik ozářil jeho vnitřek a on ji bezděčně přidržel kolem pasu. Ucítil vůni pudru z její tváře, uviděl její silná kolena pod černými večerními šaty, lesk černého oka a plné, červeně nalíčené rty. Vedle něho teď seděla docela jiná žena. Sále, když hleděli na zářivé bílé plátno, po kterém ze šikma létali a v mračnech padaly hlučné vrčící sploštělé aeroplány, spolu tiše hovořili. Bydlíte sama nebo s nějakou přítelkyní? Sama. A vlastně hrozně. Hotýlek je to čistý a teplý, jenže víte, takový ten, kam se dá zajít na noc nebo na nějakou tu hodinu se slečnou. Páté poschodí, výtah tam samozřejmě není, červený koberec na schodišti končí v třetím patře. Když v noci prší, je tam strašně smutno. Člověk otevře okno, nikde ani živé duše. Město je úplně mrtvé. Bůh ví, kde dole, jedna lucerna v dešti. Vy jste ale jistě taky svobodný. A taky bydlíte v hotelu, ne? Mám malý byt v Passy. A bydlím taky sám. Já už jsem starý Pařížan. Jeden čas jsem žil v Provánci. Pronajal jsem si statek, chtěl jsem se odpoutat od všech a ode všeho, žít z práce vlastních rukou. A na tu práci jsem nestačil. Vzal jsem si za pomocníka jednoho kozáčka. Ukázalo se, že je to ožrala, nerudný, v opilosti strašný chlap. Začal jsem chovat slepice a králíky, ale všechno mi to chcípalo. Jednou mě divně zakousla mula. To je hrozně zlostné a mazané zvíře. A hlavně úplná samota. Žena ode mě odešla hned v Konstantinopoli. Děláte si legraci? Vůbec ne. Velice banální historie. Kdo se žení z lásky, mívá pěkné noci, ale ošklivé dny. Jenomže já moc neužil ani jednoho, ani druhého. Odešla ani ne dva roky po svatbě. A kde je teď? To nevím. Dlouho mlčela. Poplátně šaškovsky pobíhal na vyvrácených chodidlech
v nehorázně obrovitých sešmaťchaných střevicích a s buřinkou ke straně nějaký Čeplinův imitátor. Musíte se jistě cítit moc osamělý, řekla. To ano, ale člověk musí být trpělivý. Trpělivost je medicína chudáku. Moc smutná medicína. Neveselá, máte pravdu. Do té míry řekl a ušklíbil se, že jsem dokonce čas od času nakoukl do Ilustrované Rusy. Tam totiž, víte, mají takovou rubriku, kde tisknou něco jako svatební a milostné nabídky. Ruské děvče z Lotyšska, kterému je smutno, přálo by si dopisovat se slušným Rusem žijícím v Paříži foto vítáno. Seriózní dáma s kaštanovými vlasy, nemoderních názorů, ale sympatická, vdova s 9letým synem, chtěla by si s vážným úmyslem dopisovat s abstinentem na 40 let, hmotně zabezpečeným šoférským či jakýmkoliv jiným zaměstnáním, který má rád teplo rodinného krbu. Inteligence není podmínkou. A úplně ji chápu. Není podmínkou. Ale co pak nemáte přátele nebo známé? Přátele nemám. A známý to je špatná útěcha. A kdo vám vede v domácnost? Domácnost mám moc skromnou. Kávu si vařím sám, snídani si taky připravuji sám. K večeru chodí posluhovačka. Chudáčku, řekla a stiskla mu ruku. A dlouho seděli tak, ruku v ruce, spojeni přítmím a blízkostí míst. A předstírali, že hledí na plátno. K němuž prašným modravě křídovým pruhem mířilo nad jejich hlavami světlo z promítací kabiny v zadní stěně. Imitátor Čeplina, jemuž hrůzou spadla z hlavy promáčknutá buřinka, řítil se zběsile na telegrafní sloup v troskách předpotopního automobilu s dýmajícím samovarovým komínkem. Reproduktor melodicky burácel ve všech tóninách, z dola z propasti sálu zahaleného kouřem cigaret, oni dva seděli na balkóně, burácel zároveň s potleskem bláznivě veselých echot. Naklonil se k ní. Víte co? Pojedem někam třeba na Montparnasse. Tady je strašná nuda a nedá se tu dýchat. Přikývla a začala si natahovat rukavičky. Znova nasedli do skoro temného auta. Hleděli na okna jiskřící deštěm, na kterých světla luceren co chvíli zažíhala různobarevné diamanty. A po nichž se v černé výši mihotala hned krev, hned rtuť reklam, a on znovu odhrnul okraj rukavičky a dlouho jí líbal ruku. Podívala se na něho také divně jiskřícíma očima s dlouhými, jak uhel černými řasami a láskyplně a smutně k němu přichýlila tvář a plné rty se sladkou příchutí rtěnky. Kavárně Kupol začali ústřicemi a anžů. Potom si poručili koruptve a červené bordo. Při kávě a žluté šartresce se oba dostali trochu do nálady. Hodně kouřili. Popelník byl plný jejich krvavě rudých nedopalků. On hleděl mezi řečí na její rozpálenou tvář a pomyslel si, že je opravdu krasavice. Povězte mi ale pravdu, řekla, a špetkou prstů si ze špičky jazyka odstranila smítka tabáku. Měl jste přece za ta léta všelijaká setkání? To měl. Umíte si představit, jaká? Noční hotely. A vy? Chvilku mlčela. Prožila jsem jeden takový moc svízelný případ. Ne, nechci o tom mluvit. Mladíček. De facto to byl pasák. Jak ale jste se vy rozešel se ženou? Ostudně. Taky se objevil mladíček, krasaveček. Řek. Náramně bohatým. A za měsíc, za dva nebylo ani památky po té čisté, dojemné dívence, která přímo zbožňovala Bílou armádu a nás všechny. Začala s ním chodit na večeře do nejdražší krčmy v Pera.
dostávat od něho obrovské koše květin. Nechápu, jak na něho můžeš žárlit. Ty jsi celý den zaměstnaný, mě je s ním veselo, pro mne je to prostě milý chlapec, nic víc. Milý chlapec. A jí samotné bylo 20 let. Nebylo lehké na ní zapomenout, na tu dřívější, Jekatěrinu Darskou. Když jim přinesli účet, pozorně jej přezkoumala a přikázal mu nedávat víc než 10% z propitného. Potom se jim oběma zazdálo ještě divnější, že se za půl hodiny budou muset rozloučit. Pojeďme ke mně, řekl smutně. Posedíme ještě si, pohovoříme. Dobře, odpověděla, když vstávala. Zavěsila se do něho a přitiskla jeho ruku k sobě. Noční taxikář Rus je zavezl do opuštěné uličky, ke krytému vchodu vysokého domu. U něhož v kovovém světle plynové lucerny crčel déšť na plechovou nádobu s odpadky. Vstoupili do rozsvítivšího se vestibulu, pak do úzké zdviže, a když začali pomalu výjíždět nahoru, objali se a tiše se líbali. Stačil zastrčit klíč do zámku ve dveřích dřív, než světlo zhaslo, a uvedli ji do předsíně a potom do malé jídelny, kde se v lustru smutně rozsvítila jen jedna žárovka. Oba už měli unavené tváře. Navrhl, aby se ještě napili vína. Ne, můj drahý, řekla. Už nemůžu. Začali prosit. Vypijeme každý jeden pohár bílého. Mám postavené za oknem vítečné pují. Jen pijte, můj milý. Já se ale půjdu svléknout a umýt. A spát. Spát. Nejsme děti. Moc dobře jste, myslím, věděl, že když už jsem jednou přistoupila na to, že k vám pojedu. A vůbec, proč bychom se měli loučit? Vzrušením nedokázal odpovědět. Mlčky ji zavedl do ložnice. Rozsvítil tam i v koupelně, do níž byly dveře z ložnice otevřené. V té svítily žárovky jasně. Všude sálalo teplo z radiátorů, zatímco do střechy monotónně a odměřeně bubnoval déšť. Hned si začala přes hlavu svlékat dlouhé šaty. Odešel. Naráz vypil dva poháry trpkého ledového vína a nedokázal se ovládnout. Znovu se vrátil do ložnice. V ložnici, ve velkém zrcadle na protější stěně, se jasně odrážela rozsvícená koupelna. Stála zády k němu, celá nahá, bílá, statná. Skláněla se nad umyvadlem a myla si krk a prsa. Sem se nesmí, řekla a hodila přes sebe koupací plášť, který nezakryl nalité prsy, pevné bílé břicho a tuhá bílá stehna. Přistoupila k němu a objala ho jako žena. A jako ženu objal i on ji. Celé její studené tělo. Líbal ještě vlhké prsy vonící toaletním mýdlem, oči a rty, z kterých si už otřela růž. Na druhý den dala v zaměstnání výpověď a přestěhovala se k němu. Jednou v zimě ji přemluvil, aby si na své jméno pronajala sejf v Lyonské úvěrové bance a uložila tam všechno, co vydělal. Opatrnosti nikdy nezbývá, řekl. Láska naučí i osly tancovat. A já se cítím tak, jako by mi bylo 20 let. Jenže kdo ví, co se může stát. V třetím svátku velikonočním zemřel ve vagónu metra. Četl noviny. Hlava se mu pojednou zvrátila na opěradlo sedadla s očima obrácenýma v sloup.
Když se vracela ve smutku ze hřbitova, byl pěkný jarní den. Tu a tam plula po měkkém pařížském nebi jarní oblaka a všechno hovořilo o životě mladém a věčném a o jejím skončeném. Doma začala uklízet byt. Na chodbě, ve skříni ve zdi uviděla jeho starý letní plášť, šedý s červenou podšívkou. Stáhla jej z ramínka, přitiskla k tváři a tisknouc jej. Sedla si na podlahu, celá se chvějíc vzlikotem a vykřikujíc, prosíc, koho si oslitování.